Takže ahoj lidi, vítám vás u mého prvního videa, jmenuji se Honza, doufám, že bude hodně lajků a odběrů a že budou sami dobrý komentáře. No takže jak můžete vidět, ještě nemám skin, no protože jsem se o ten skin nějak teď nezajímal. Si natěžíme pár dřeva a jdeme hrát. No tak rovnou můžeme udělat takhle, protože podle mě tam nedošáhneme až na konec. Nedošáhneme, protože tohle už bude konec. A bez toho bychom to asi nedošáhli, ale nevadí. No tak co? Takže já už za tu ten server, jakoby za tu ten sít a takhle hra. Ale musel jsem to prostě, jakoby jsem to vymazal. Protože jsem zjistil, že jsem nenatáčel, takže za to se vám velice a velice omlouvám. Dáme si sound tak na 5. Mě slyšíte líp. No a tak uděláme si základní výbavu. Uděláme si rovnou dva meče, když máme ty dvě tyčky. Ať jako nevím, spousta lidí si myslí, že prostě mrahám dravem, ale prostě já. Hodně lidí z vás slyší, že jakoby, jestli jste slyšeli, tak mě pípá mobil občas, protože jakoby ho mám vybitej a já občas, když ho mám vybitej, no občas já, když ho mám vybitej, tak mi pípá. No a já ho mám teď totálně vybité. Zapomněl jsem si ho před natáčím šoupnout na nabíječku. Takže jak jsem říkal, bylo to moje první video, takže se na mě nezlobte. Jo, tady jsem možná tak jsem tady byl. Tady je železo a hodně uhlí. Teď bych se propadl. Já si to pamatuju. Sakra, tam bylo uhlí zrovna. To si jen pamatuju moc dobře. Nechci nic. Okay. Já jsem zapomněl krafťák, tak já zase musím urobit. Děláme si dva klumpy.
Dřevěnej se mi moc teda. Nechce teď zrovna čerpat. Děkope strašně pomalu. Mnohem víc železa, proč je tam nahoře. Ještě ta železa. Myslím, že jsem řekl železa. Za to zamlouvám, proč já měl na mysli toho kouplu, což je uhlí. A už jsem u toho. Teď udělal jsem si tady, myslím, jo, přesně 5 levů. Teď si jdeme pro Iron. Jsem Iron, no to bude, podle mě. Jo. No. No tak, k tomu budu natáčet i v kreativu a to jde jako typu, nechci si nějak opičit potom endovi, ale jako prostě budu natáčet ty posty na blbej, tu post, zkusím třeba na blbečky. Myslím, že tady, ne někde. Jo, tady jsem si řekl, natěším a tady bylo koul. No tak možná to slyšíte a já už to ukončím. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud se vám toto video nelíbilo, dejte dislike. A to odběr bude, doufám. A ahoj, loučí se s váma Honza.